Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak bylo avizováno v programu Svobodného rádia Studia Beta, je válečný zpravodaj, ale nejenom válečný zpravodaj, řekněme to jinak, zpravodaj Milan Zadělák. Milane, vítej, jsem rád, že tady vedle mě sedíš, protože ono v tom studiu je to vždycky lepší, než potom v Skypeu je to takový živější, takže vítej a přeju ti dobrý večer. Ano, krásný sváteční podvečer tobě, Vladimíre, i našim posluchačům a díky za pozvání. Tak v první řadě, ty jsi jel s nočními vlky ano. Po celou dobu toho, ty jejich cesty tady po České. Ne, úplně celou dobu ne, ale tu větší část cesty. Větší část. Byli to česká odnož nočních vlků? Byla to česká odnož, ale jeli s námi noční vlci a podporovatelé a členové klubu z různých oddělení, z různých zemí. Byli tam noční vlci ze Srbska, pokud vím, dokonce z Německa, samozřejmě ze Slovenska. Já jsem se k nočním vlkům připojil až prvního a to bylo na Slovensku v Ilavě, kde jsme teda probrázdili celé Slovensko, ustili jsme několik mnoho památku padlých vojáků, kteří osvobozovali naše území. Potom jsme zavítali společně v koloně motorek až do Rakouska, kde jsme taky navštívili jeden pobyt, no. Tam nám počasí tedy těžce nepřálo. Tam ta kolona, opravdu jsme jeli v takovém dešti, že já jsem jel jako úplně poslední auto za kolonou. Takže ty jsi nejel na motorce? Já jsem jel autem, ano, hezky pohodlé a v teple, ale i v tom autě tedy musím říct, to Rakousko nebylo moc příjemné, protože jak říkám, uzavíral jsem tu kolonu a já jsem viděl přes přední sklo, přes déšť, takovou pátou, šestou motorku dál už ne, A v tomhle tom ty kluci jeli na těch motorkách a to opravdu nebylo příjemné. Já jsem se ptal kluků na zastávce, říkám, tyhle, jak to děláte, když nemáte stěrače? A on mi povedal, ano, nevidíme. No. Ano. Tak to muselo být opravdu. Myslím, občas to opravdu náročné, na dálnici rakouské, to bylo těžké, ano. Ruští noční vlci nemají přístup do České republice, ano. Do České republiky. Nemáš ponětí o tom, jestli se ruští noční vlci, ty původní, jestli se dostali taky do Německa, nebo je tam taky nepustili? Já jsem dneska zrovna byl ve spojení s někými kluky z nočních vlků. Dokonce jsme udělali takový videokonferenci přes WhatsApp, tak mi to všechno ukazovali, jak tam vypadá momentálně a myslím, že se nic nezměnilo, že se po cestě připojilo pár podporovatelů z Německa, ale ruští noční vlci ty do Evropské unie opravdu nemohou. Kdyby se dostali už jenom do Unie, tak už by to asi nebyl problém, ale oni se nemohou dostat právě do té Unie a tím spíš do Česka, které je hysteričtější než okolní stát. Přesně tak, my jsme nejhysteričtější stát v Evropě. Ano, hysterie asi vystihuje to správné slovo. No nic jinak se to nedá nazvat. Milane, vy jste navštěvovali, si říkal, ty památníky těch padlejch. Ano. Samozřejmě padlo u nás, a už jsem to říkal tady v některých předešlých pořadech víckrát, těch padlých sovětských vojáků bylo 144 tisíc a přes 230 tisíc zraněných, z nichž někteří trvale byli zmrzačeni. Setkávali jste se s ohlasem místních souhlasným nebo byli tam provokatéři, byli tam odpůrci, ty fanatičtí sluníčkáři. Rozumím. Jak to vypadalo? No, když jsme jezdili na Slovensku, tak kam jsme přijeli, tak tam nás, jako tu kolonu, nepřímo mě, ale tu kolonu, nás lidé vítali, mávali a trošku jsem si připadal jak v prezidentské koloně, protože je to hezký pocit, když projíždíš tou ulicí, těmi obcemi a lidé mávají a hážou květiny a u těch památníků vždy bylo několik, minimálně třeba 10, 20, 30 i více lidí, což byli podporovatelé, kteří jednak se přišli podívat na motorky, na noční vlky, ale také přišli se podívat na to, jak noční vlci vlastně uctívají, jak se klaní těm obětem a mnoho těch lidí se přišlo i osobně také poklonit. Jiná situace potom byla
v tom Rakousku, kde hlavně v okolí Vídně se řidiči okolní nechovali úplně vstřícně, tam se zaznamenali nějaké nasvály od místních řidičů, i když v tom dešti pochybuji, že by vůbec poznali, o jaké motorkáře se jedná. V tom počasí to byly prostě jenom motorky, nebyly vidět žádné barvy, klubové a tak dále. Nevím, jestli to bylo něco proti nočním vlkům nebo proti motorkám, ale ty reakce některých řidičů byly opravdu zvláštní. Nicméně, když jsme přijeli na to místo, tak tam bylo asi 30 lidí, 40 možná Rakušanů, kteří přišli se podívat na velké, přišli na ten hřbitov, kde my jsme byli. Tam to byl veliký a velmi pečlivě udržovaný hřbitov, kde bylo, teď nevím to číslo, myslím kolem 400 vojáků ruské armády, sovětské armády, Rudé armády tedy, a také místních občanů, kteří tam byli také pochováni, kteří tam padli. A tam místní lidé z té obce, to byla úplně malinká vesnice, opravdu měli zájem, bylo vidět, že mají zájem na tom, aby ta památka se dodržovala, a opravdu přišli i na můj vkus v nevídaném počtu. A to není ještě všechno. Rakouští přátelé, kteří tam byli, tak nás potom všechny i noční vlky, vlastně celou tu kolonu, pozvali do sousední vesnice, kde pro nás připravili takové občerstvení a posezení a takové kamarádské popovídání, kde jsme strávili asi hodinu, hodinu a půl, a potom se celá kolona vypravila zpátky do Brna. Bylo to velmi příjemné, ten zážitek. Jiná situace ovšem potom nastala v Česku. Ano, ano, ano. Tady v našem mainstreamu se jasně píše o tom, že Slovensko oproti Čechům je mnohem více příznivěji nakloněno Rusům, Ruské federaci, než tady u nás Češi. Ano. Mluvilo se tam v tom článku o tom, že 70% Slováků podporují Vladimíra Putina, na rozdíl od Čechů, kdy u nás jenom asi 30% Čechu podporuje nebo nemá výhrady vůči Rusku jako státu. Takže jaký byl rozdíl mezi přijetím na Slovensku a třeba v tom Rakousku, a pak se dostaneme k nám? Tak ten rozdíl v tom samotném přijetí u toho památníku moc velký nebyl. Všude, počet lidí? To by bylo také tak stejné, takových 20-30 lidí. Záleželo samozřejmě na tom, kde jsme byli, jestli to bylo větší město. Samozřejmě v Brně těch podporovatelů a lidí, kteří přišli podpořit tuto akci nočních vlků, bylo víc. Tam to bylo vyšší stovky, řekl bych, několik stovek, úplně jsem to nedokázal spočítat. V tom Rakousku to byla zase malá vesnička, ale zase na to, jak malinká vesnička to byla, tak těch lidí tam bylo asi 30-40, což bych na takhle malou vesničku vůbec nečekal. Ale v podstatě ty reakce na Slovensku i v Rakousku by se daly srovnat. Lidé byli přátelští jak na Slovensku, tak v tom Rakousku. Na Moravě jste se taky někdy zastavovali? Ano, my jsme jezdili kolem Brna na Moravě a Morava tradičně, to jsou Moraváci pro mě jako pro Pražáka, musím říct, já Moravu mám rád a jedním z těch důvodů, proč mám rád Moravu, jsou Moraváci. Lidé jako takový, to jsou úžasní lidé, kteří jsou pohostinní, jsou fajn, nechybí slivovička, prostě já mám Moraváky rád a Morava nesklamala, Moraváci byli super. No, pak jste se dostali do Čech. No, always. A první zastávka v Čechách byla kde? Ježiš, já myslím, jo, já jsem se musel na chviličku odpojit, protože já jsem měl problémy s autem, takže já jsem z Brna už potom jel rovnou do Prahy, kdy jsme se setkali až v Praze, tady na Olšanský hřbitově, takže já jsem tu českou část vůbec neabsoloval. Jo. Ale můžu říct, jak to vypadalo v Praze, protože tak, tam jsme měli s nočními vlky, jak se říká, sraz, a tady jsme se zase potkali. Já jsem viděl nějaké fotky, bylo jich tam hodně, těch motorek. Ano, ano, ano. Nevím kolik přesně, ale motorek bylo opravdu hodně, protože po cestě se k nočním vlkům přidávají ano další, jsou to ať už členové klubu, nebo jenom podporovatelé, protože ta cesta vítězství nočních vlků je otevřená věc, veřejná, a noční vlci nikomu nezakazují, aby se k ním připojil. Tam zastaví se na pumpě, noční vlci dají prostřednictvím sociálních sítí avízo, kde budou stát, a dokonce vyzývají lidi,
pokud chtějí, můžou se připojit, aby viděli, co ty motorkáři, co ti vlci dělají, kudy jezdí a jak tam vlastně funguje, nebrání se vůbec ničemu. Takže se stavilo, někde se někdo odpojil, někde se zase něco někdo připojil. Takže ten počet těch motorek a podporovatelů se měnil vlastně od zastávky k zastávce, čili těžko říct, kolik motorek kde bylo. Já jsem tady, když tady jezdili ty ruští motorkáři, tak oni vozili na těch motorkách vzadu připevněný právě ty za prvé sovětské a za druhé ruské vlajky, trikoloru ruskou. Ty současní čeští vrční vlci měli také vlaječky nějaký? Měli vlaječky, především klubové vlaječky, ale přímo ruské vlajky, nebo dokonce písmena Z, tak to jsem tam neviděl, já jsem se na to ptal, proč nevidíme na rozdíl od ruských motorkářů tyto symboly a dostala se mi odpověď, kterou jsem čekal. My jsme apolitiční, my nejsme ani pro ruský, případně ani pro ukrajinský, ani pro evropský, my jsme pro český. Ano, my jsme Češi ano, a my jsme pro český a politika nás úplně nezajímá, to je vlastně to gro těch nočních vlků Česká republika, že oni se prezentují jako apolitičtí a já jsem mohl být s nočními vlky i v době, kdy nebyla ta vlastní jízda i večer, kdy se tam povídalo, popíjelo, kdy jsme byli ubytováni a ani tam jsem žádné takové symboly neviděl, neslyšel jsem, aby někdo říkal cokoliv proti Unii, proti NATO, proti Ukrajině, to se tam vůbec neřešilo. Co se tam řešilo, byl plán cesty na další den, aby všichni byli v pořádku, aby všechny motorky fungovaly a aby to organizačně klaplo, tak to bylo jediné, co se hodně řešilo. Když se dostaneme k těm Volšanům, za tu dobu, co si s nočními českými nočními vlky cestoval v autě, no, tak byly tam nějaké problémy, karamboly, poruchy nebo něco takového, kromě tvýho auta teda, tak jestli tam měli ty motorkáři nějaký problémy, nějaký nehody a tak dále. Tak letos, pokud já vím, tak k žádnému karambolu, jak říkáš, nedošlo dokonce ani k žádnému zádrhli, všechno fungovalo, všechny motorky fungovaly, nikdo se nevyboural, tato letošní cesta vítězství proběhla naprosto v pořádku, ale ještě bych to úplně neříkal, protože cesty vítězství ještě v tuto chvíli stále probíhají a kluci jsou podle mých informací teďka zrovna v Německu a v Berlíně a vrací se až zítra. Takže až se zítra vrátí, pak můžeme říct, že se vůbec nic nestalo. Jaká byla situace ze strany policie ve státech, které jste projížděli? To znamená Slovensko, Rakousko, Morava, Česko, ze strany policie, jestli tam byly dělány nějaké obstrukce, nebo jestli vám ty policajti šli z cesty? No, neřekl bych, že by byly obstrukce, ani bych neřekl, že nám šli z cesty, ale naopak třeba slovenská policie, ta nám de facto dělala asistenci, jezdili za námi, uzavírali křižovatky, pomáhali nám a vlastně dohlíželi na to, aby všechno bylo naprosto v pořádku. To už nemůžu říct o Rakousku, tam si nás místní policie v podstatě nevšímala, tam jsme policii ani neviděli. Nebyly tam ani represe žádné, ale ani žádná podpora, prostě si nás vůbec nevšímali. Kolik těch motorek v té koloně tak jelo? Je to různé od 40 až do 100. To musí být strašný 100 motorek. No. To jste zatarasili dálnici. Ano, tak ta kolona byla velice dlouhá, motorky jely po dvou, takže šířka průměrná, ano, zabírala ta kolona jeden celý jízdní pruh. Problémy potom nastávají v okamžiku, kdy ta první motorka, první dvojice se rozhodne, že předjede nějaký kamion nebo nějaké pomalejší auto a ten levý pruh pořád tam jezdí rychlejší auta, protože ta kolona jede i po té dálnici 80, 90 až 120. Ano, místy až 130, ale to už je vzácné, spíš ten průměr by řekl kolem 100, 110 si jezdí. A ty řidiči, kteří jezdí 150 po dálnicích, tak ty samozřejmě hvízdají v levém pruhu a proto jsme tam vlastně byli i my, aby jsme poskytli takovou jakousi asistenci, čili já když jedu poslední a vidím, že první motorka přijíždí do levýho pruhu, tak já si také najedu na levý pruh, tím ho trošičku jakoby uzavřu a tím umožním těm ostatním, aby se mohli hlavně bezpečně zařadit. Takže to byl takový jakoby náš úkol. Těch, co jsme jezdili vzadu, takový na ocase, jak já říkám. Milane, našli jste nebo setkali jste se s nenávistnými projevy, nějakými provokacemi a útoky? Ano, setkali, ale ne na Moravě, ne na Slovensku, dokonce ani v Rakousku, ne, ale v Čechách. A
to, pokud já jsem viděl vlastní oči, tak to bylo tady v Praze na Olšané, kdy po jedné hodině přijela kolona, já už jsem tam čekal. Se mnou tam čekalo, nebo s námi novináři tam čekala skupinka asi tak 10-15 odpůrců, kteří měli připraveny takové ty hanlivé nápisy. Odpůrci čeho? Odpůrci nočních vlků. Ano, tam měli připravené ukrajinské vlajky, unijní vlajky, vlajky NATO a různé takové hanlivé nápisy. Postupně se k ním přidali ještě další dohromady, jich tam mohlo být tak odhadem 30, možná 40, ale víc už určitě ne. A ti tam čekali, až noční vlci dorazí. Když noční vlci dorazili, tak oni začali pískat a začali se projevovat způsobem sobě vlastním. Křičili tam hesla, jako že Putin je vrah a vy jste vrazi a vy rudý stvůry a takové ty posměšné hesla, které se tam opakují vlastně každý rok. Oni nepřišli s něčím novým. To tam bylo už loni, předloni. A já mám pocit, že dokonce i ten plakát, co tam styčili nakonec, byl úplně stejný, jako byl loni a předloni. Takže nic nového. Jednou na furt. Ale já jsem o tom mluvil s klukama, s volkama a ti už s tím počítali a nenechali se rozhodit a pokud by tam nedošlo k žádnému napadení přímo fyzickému, tak noční vlci prostě si je naprosto dokázali vyignorovat, když kolem nich procházeli a oni křičeli tady ty urážky, protože na nic jiného se úplně nezmohli než křičet urážky, tak noční vlci se jen tak pousmáli, pokynuli a říkali, to jsem slyšel, také vám přejeme krásný den. Nastoupili na motorky, tam dali rozhovory novinářům. Každý novinář, který se chtěl něco zeptat, dostal odpověď. Noční vlci se bavili v podstatě úplně s každým, kdo měl zájem, sedli na motorky a zase odjeli. A ti to překlouni tam zůstali dál. Co se divím, to je odpor těch Ukrajinců, protože noční vlci vzpomínají na padlé ve druhé světové válce s úctou, pokorou a dávzávají jim touto jízdou čest. A třeba, když máme historii osvobození Prahy, tak není pravdou, že přijel do Prahy první tank číslo 23, byl to tank číslo 24, jehož velitel se jmenoval podle tehdejšího pravopisu Grigory Gončarenko, ale původně to byl Ukrajinec, podle ukrajinské výslovnosti to byl Hrihory Hončarenko a ten v tanku 24 dostali zásah od toho pronásledovatele těch tanků německého a tenhle ten velitel tanku byl v tu chvíli venku nahoře a přišel o život. Takže ti noční vlci tohoto Ukrajince, kteří byl samozřejmě součástí Sovětského svazu, Sovětské armády, tak vy jste ho tam měli taky, protože byl první padlý Rus, padlo jich víc, ale to byl první padlý Rus v osvobozování Prahy. Jestli pak to ty Ukrajinci vůbec věděli, že vzdáváte čest i ukrajinskému padlému Hrihoriji Hončarenkovi? Tak já jsem tam úplně žádné Ukrajince přímo neviděl, takže i dost pochybuji, že by to vůbec věděli, ale co je takový paradox, že ty noční vlci vlastně šli až na hranu bezpečnosti ve strašných podmínkách, jak už jsem říkal, v tom dešti, procestovali Rakousko, Slovensko, Moravu, jenom proto, aby se mohli poklonit a uctít památku lidí, kteří položili tady životy a bez jejich obětí my bychom tady už dávno nebyli. A tito lidé se přišli za krásného počasí posmívat právě těm nočním vlkům. A teď vidím ten paradox, já jsem se díval samozřejmě i na naši televizi, na mainstream a včera jsem viděl, to bylo 8. května, vládní představitelé, naši celou vládu, celá garnitura přišla na Vítkov za podpory stíhaček, letectva a tak dále poklonit se obětem druhé světové války. A teď já jsem si říkal, a jaký je v tom rozdíl? Vláda se klaní a vlastně uctívá úplně to samé, co ti noční vlci, rozdíl jenom v místu. Ale když to dělají noční vlci, je to špatně. Žádný mainstream neuveřejnil z tohoto vůbec nic. A byli tam nějací vůbec?
Já jsem tam osobně byl a osobně jsem viděl, jsem mluvil s kolegy z České televize, z televize Prima, ze Seznamu, z Novy a tak dále, Novinky, všichni tam byli. A nikde to nebyl. Já jsem to i natočil, tam je spousta kamer, dokonce i na internetu tu běhá spousta videí, tam je vidět, kolik tam bylo kamer a já jsem se večer chtěl podívat, co kdo o tom zveřejnil, jakou reportáž kolegové se stříhali. A Vladimír, já jsem našel, nebo viděl jsem ten večer několik mnoho reportáží, ale všechny byly z Plzně o tom, jak americká armáda osvobodila Plzeň, dokonce na Českou republiku, možná snad i celou Evropu. Bylo to jenom o Plzni a o amerických vojácích v Plzni. Ale o tom, co se dělo ten den v Praze, neinformoval vůbec nikdo. Já jsem chtěl poukázat na to, že když noční vlci jedou na Olšana uctít památku padlých a druhý den naše vláda udělá to též na jiném místě, tak to nemusí být vždy to též. A proti tomu mám výhrady, to se mi úplně nelíbí. Že, rozumíš mi? Zeptám se tě, takhle já osobně, nebudu mluvit za druhé, já osobně vzpomínám na výročí osvobození 9. Ne 8., ale 9. Proto jsem říkal slavnostní večer. Ano, sváteční. Máme dneska právě 9. A já jsem v poledne jsem si sám pro sebe udělal takovou minutu ticha, kdy jsem si jenom vzpomněl na ty statisíce mrtvých lidí za druhé světové války. Ano. A proto se tě ptám, je pro tebe svátečním dnem, dnem vzpomínky na osvobození republiky 8. nebo 9. května? Tak já bych začal takto. Já si, když se nad tím zamyslím, tak ono to vlastně vůbec není důležité, jestli to bylo 8. nebo 9. Protože tam vlastně jde jenom o ten časový posun, kdy tady bylo 8., ale v Rusku, v Moskvě už bylo 9. No, tam byly dvě kapitulace. Ale abych ti úplně odpověděl na tvou otázku, tak já jsem také z té generace, která má zažito 9. A pro mě 9. je ten sváteční den, ale 8. v podstatě vlastně asi taky. Ale když si jakoby představím, co se v tu dobu dělo, jak to probíhalo, jak lidé na ulicích běhali s květinami, byla ta euforie, to víme všechno z dobových dokumentů, tak je asi úplně jedno, jestli to 8. nebo 9. Já si myslím, že ta euforie byla od 5. až do 20. Takže no, tak pro mě je to vůbec takové sváteční období, nedá se mluvit, nemohu mluvit úplně o přesném datu, natož o hodině 8. a 9. svátek. Ale já to mám toho 9. takhle, abych ti odpověděl. Ivane, Milane, ono totiž politika je o symbolech. A jestliže jsme tady měli 40 let 9., když skutečně jsme byli osvobozeni a skončila válka v Československu, tedy v České republice dneska 9., tak nevidím důvodu, proč bychom to měli podle západních vzorů slavit 8., protože to je symbolické. Tam je to v podstatě jedno, jestli 8. nebo 9., ano. Ale politika je o symbolech. A my jsme tady jasně dali najevo, tím, že jsme si naši politici teda přehodili z 9. na 8., tak jsme dali jasně najevo, že si nevážíme těch obětí a toho osvobození právě těmi Rusy. Já bych se, Vladimíre, tady nedivil vůbec ničemu, kdyby to někdo slavil třeba 18. dubna, protože ty fakta historická jsou tak překrucována v současné době, je adorován fašismus a tak dále. Vlastně dnešní mladí lidé musí mít pocit, že jsme byli osvobozeni Pettnovou armádou americkou, tak já bych se vůbec nedivil, kdyby to někdo slavil třeba v dubnu, ale ano, já to mám jako 9. Já taky. Jinak, co se týče, víš, mě celý život vadí, když se lže a překrucují fakta. Ano. V roce 85 tady bylo mistrovství světa v hokeji a byly k sehnání takové ty malé papírové vlaječky s těma špejlema. Ano, ano. Takže já jsem asi v 7 hodin ráno 9. května vyvěsil na okno svého domu vlajky všech pěti vítězných mocností. A jako, protože jsem byl Čechoslovák tehdy, byl jsem na to pyšný a hrdý, tak jsem dal československou vlajku největšího vítěze druhé světové války Sovětského svazu. Teda, potom tam byly Spojené státy, Velká Británie a Francie. A za asi půl hodiny, 3/4 hodiny,
tam zastavili policajti. Před barákem zazvonili a ten mladý policajt říká, co to je? Já říkám, to jsou vlajky 5 států. Vítězných mocností, že? Ne, to jsem řekl, no to vidím, ale co to tady má co dělat? Já říkám, to jsou vítězné mocnosti. Vy ano. Nevíte, že byly vítězné mocnosti těchto 5 států? Jo. A ten starší chlap říkal, víte, pane, někomu z vás, z vaší ulice to tady vadí, radši to sundejte, protože my tady jsme na udání. Někdo to tady viděl a okamžitě nám volal, že tady máte i americkou vlajku. To jsi si dovolil dost. Takže jsem to radši sundal, a protože jsem se bál, aby mi nevymlátili v okna, zažil jsem to potom, po 89. jsem to zažil několikrát, ale já razím stejnou pravdu tehdy, jako teď, a jsem za to perzekován tehdy, stejně jako teď. Já to vidím na tobě, že jsi si zapomněl převlíct kabát. Máš pořád ten samý. Pořád ten starý svůj kabát. Ale abych zareagoval na ty vlaječky na okně, já mám trošičku podobnou zkušenost, já jsem tedy o něco mladší a zhruba v té době jsem byl ještě kluk. A na 1. máje jsem si taky vylepil vlaječky, nevím, jestli bylo 1. máje nebo 9. května, to už přesně nevím, ale vylepil jsem si na okno tedy v panelákovém bytě nějaké ty vlaječky. I když jsem vylepil ruskou a českou v té době, za což jsme dostali jakoby za úkol ve škole tehdy, tak když naše přišli domů, tak jsem dostal pár facek. Ne za ty vlajky, za to, že jsem zaplákal v okno od lepidla. Ale byl jsem taky potrestán za vlaječky, to se mi teďka vybavilo. No proto jsem se ptal právě, jestli ty roční věci tam měly nějaký ty vlaječky těch států vítězných možností. Ne, vlaječky vyloženě státní tam nebyly. Ano, Srbové měli srbskou vlajku, byly tam české vlajky, byly tam slovenské vlajky, byly tam klubové vlajky, ale vyloženě ruské vlajky. Myslím těch 5 států, těch jsem žádný. Vlajek to moc nebylo, teda nebylo. Myslím těch státních. Já právě, když jsem viděl záběry někde na Facebooku nebo na internetu ruských nočních vlků, když ještě směli jezdit, tak oni tam měli vlajku sovětskou a ruskou. Ano. Jo, na těch motorkách. Jo, takže jenom kvůli tomu. A jinak, co se týče těch datum a hodin, těch kapitulací o tom, co tady hoří, nebudu se k tomu vracet. Ty jsi tady z nás byl ten historik. Jo, takže, ale mezi náma řečeno, podle těch historických dokumentů, které mám i dispozici, mám to na počítači, to je skopírované, tak první kapitulaci dělal generál Eisenhower a dělal to v Remeši, ano, s tamními vysokými generály Wehrmachtu a Sovětský svaz tehdy Stalin to neuznal, protože oni byli hlavním vítězem. Oni dobili Berlín a chtěli být Berlín, takže se to dělalo v noci, než tam svezli ty hlavní generály, v noci z 8. května, ale platnost skončila podpisem posledního toho podepisujícího a to byl ten hlavní, to byl generál nebo maršál Keitel. Ano. Šéf toho. A to bylo podepsáno několik desítek nebo vteřin po půlnoci 9., kdy teprve dávali tam ten tu kolívku s tím pijákem pod ty podpisy. Ano, a to je ten problém právě. Tam to vlastně vzniklo, že jo? Přesně to tak. To byl ten okamžik a ano, ten nesporný do dneška, nebo nesporný, ale jenom říkám, jak to a navíc, ano. Protože Rusko tam má o 2 hodiny víc, tak tam bylo 9. už, jo? Ano. A říkám, byl to v podstatě ten časový posun, vlastně zahrál rozhodující roli, ano. Jdeme dál od nočních vlků. Chceš ještě něco konkrétního nočních vlků? No, abych akorát zmínil, já jsem ne teď na těchto cestách vítězství, ale už dávno jsem zjistil, že vlastně noční vlci mají takový jako kodex, dalo by se říct, a ten kodex zní, že tam je vlastně zakotvena úcta k vlasti, k přátelům a k morálním hodnotám založených na tradicích. A ti noční vlci se právě snaží těmito cestami vítězství, které pořádají, vlastně připomínat ty tradice, dbají o to, aby se ta pravda nepřekrucovala, aby se dějiny zachovávaly, aby se děti ve školách neučily nesmysly a proto vlastně ty cesty vítězství pořádají. Jsme oba dva novináři. Co říkáš na to,
že naše mainstreamová média, teď mám na mysli od televize až po internet a tištěné noviny, takže oni filtrují informace tak, aby ovlivňovali mínění českých čtenářů a diváků. No co na to říkám, to není nic nového, to se děje. A to se děje za jakéhokoliv režimu a to se děje ve všech státech, ve všech zřízeních. Prostě vláda prostě ovládá média, protože to mainstream, že jo, je to veřejnoprávní sdělovací prostředky, které jsou placeny státem z našich daní a proto vlastně už vlastně z té podstaty z logiky věci musí být poplatní té momentální vládě. Vidíme, co se děje na Slovensku, tam ta svoboda médií taky není úplně v pořádku. Vidíme, co se tam děje, že některá média jsou vyloženě proti vládě, jsou tam i tendence toto média umlčet a tak dále. Úplně nechci zabíhat do těch detailů, zdali je to v pořádku, co se tam přesně děje. No, v pořádku to není. Ale ano, ale vidíme, že se změnou vlády ano. Dochází i ke změnám v těch médiích. Ano. Já to je vlastně odpověď na tu otázku, je to běžné. Ano. Děje se to u nás, děje se to i v Rusku, tedy mimochodem. Ale u nás musím říct, že ve větší míře, tedy asi o hodně větší míře, než kdekoliv jinde. Tak půjdeme na další téma. Pojďme. Milane, teďka v současné době už i na našem mainstreamu, konkrétně na Novinkách a Seznam zprávách, jsem se dočetl, že to na ukrajinské frontě nevypadá s ukrajinskou armádou dobře. Oni dobývají jedno město Rusové, tedy za druhým, ale chci se tě zeptat, jestli máš nějaké, jo a další věc, že bylo mohutné, že se soustředují teďka mohutně na Krym a Volodymyr Zelenský prohlásil v jednom ze svých nesčíslných projevů, že teď bude hlavním cílem zničení Kerčského mostu. Ano, tak hlavním cílem zničení Kerčského mostu, tak o to se Ukrajina snaží už od prvních dnů tohoto konfliktu. Už přes dva roky tam je válka a Kerčský most stále stojí, čili zůstává jenom u toho přání, ale já jsem tuto otázku čekal naprosto výjimečně, jsem se na dnešní vysílání trošku připravil a zjišťoval jsem dnes aktuální stav na bojišti, tak pokud chceš, já můžu... Samozřejmě, tady vyčerpat něco, jak to momentálně teď vypadá na frontě. Takže aktuálně dnes ruská armáda obsadila na Ukrajině dvě osady v Charkovské oblasti a na Donbase, což oznámilo ve středu moskevské ministerstvo obrany. Jak uvádí dál ruská agentura, vojáci vytlačili ukrajinské síly z vesnice Kyslovka, což je asi 25 km východně od Kupianska, klíčového ukrajinského logistického centra v regionu, jak uvedlo ministerstvo obrany. Oznámení ale přichází dva dny po nahlášeném dobytí vesnice Kotliarkovka, jižně od Kyslovky. A ruští vojáci také osvobodili vesnice Novokaliněnovo v Ruské Doněcké lidové republice. To stále tvrdí ministerstvo. Obec se nachází, to upřesním, na východ od Ochertina, což je klíčový železniční uzel v oblasti a je důležitou pevností právě díky své vyvýšené poloze. Ale ruské síly prolomily koncem dubna také ukrajinské obranné linie u Ochertina a úplné osvobození města oznámilo ministerstvo obrany teď v neděli. A ten pád Ochertina se zjevně stal hlavním problémem pro ukrajinské síly umístěné v této oblasti, protože vedl ke ztrátě několika vesnic v okolí města během několika dní a na Ukrajině byla z dobytí toho Ochertina obviňována právě 115. mechanizovaná brigáda, která údajně opustila své pozice a to bez rozkazu. A ukrajinské velení vyslalo zálohy ve snaze vybojovat je zpět, včetně 47. mechanizované brigády Magura, možná, že jsi to už slyšel, obrněnými jednotkami dodanými Západem, včetně tanků M1 Abrams americké výroby a bojových vozidel pěchoty Bradley. Bradley, ano. Ano. Útvary, který je na Ukrajině vykreslován jako elitní síla, se ale nepodařilo situace stabilizovat. A k tomu se tady ještě vyjádřil, tam mám poznámku, minister obrany Sergej Šogu, který řekl, že
Ruské síly mají situaci na bojišti plně pod kontrolou a neustále postupují. Za celý duben ztrácely ukrajinské síly v průměru kolem 1000 vojáků denně. Strašný. Ministr na začátku tohoto měsíce a odhadl vojenské ztráty Kyjeva jen za letošní rok na 111 tisíc. Tak tolik tohleto, co jsem momentálně řekl, tak to uvádí, ale ruský zdroj, to není náš mainstream, to je mainstream z ruské strany konkrétně, aby byl konkrétní, bylo to Russia Today, která uvádí tyto informace. A zároveň náš mainstream předeslal, že ukrajinský premiér Fiala, to už je moje poznámka, prohlásil včera, že mír na Ukrajině lze dosáhnout pouze porážku Ruska. A když se dívám na ty výsledky z té fronty a srovnám si to s tím, co řekl premiér Fiala, že mír na Ukrajině lze dosáhnout pouze porážku Ruska, tak mi to vychází, jako kdyby premiér Fiala prohlásil, že mír na Ukrajině nelze dosáhnout nikdy. Takže nevím úplně, co si o tom myslet. Tak já bych panu premiérovi chtěl vzkázat, že si úplně nemyslím, že by mír na Ukrajině mohl být pouze za těchto podmínek, kdy Rusko bude poraženo, ale existují i jiné podmínky a to je možná téma, o který bychom si mohli spolu teď povídat, jakým způsobem by se mohla situace vyvíjet a za jakých podmínek by mohl být dosažen mír na Ukrajině, protože toto téma je velmi diskutováno nejenom u nás, ale i po celém světě. Já si osobně nemyslím, že by bylo pravda, že jediná cesta k míru je porazit Rusko a už vůbec nemyslím, že by ho mohla porazit Ukrajina. No, ono o tom míru nebo o těch mírových jednání... Jsem se rozohnil teď trošku. Je v pořádku. Tak ono se o tom hovoří hodně a dokonce se nabízejí státy, které by to zprostředkovaly. Jako jeden z prvních států byla Čína, ano, která, abych já jsem si to přečetl, ty její návrhy už před časem a já jsem si říkal, Čína je spojenec Ruské federace, protože její ministr zahraničního jméno je nevyslovitelné pro mě. Pro mě taky, tak asi pro většinu Čechů. Prohlásil, že mají spolu smlouvu, že v případě napadení vojsky NATO by Čína šla Rusku pomoci, protože by to bylo začátek globálního konfliktu. Ano. Tak ku podivu ten návrh, mírový návrh té čínské strany byl spíše výhodný pro ukrajinskou stranu, nežli pro ruskou s jednou jedinou výjimkou. A tam si v Číňani přihráli svoji polivčičku a to je, že by Oděsa připadla Ruské federaci. Ano. Tady pojďme se na to pět ještě z jiného úhlu trošku. Samozřejmě to, co říkáš, je pravda. Nicméně možná, že jsi zachytil ty, anebo určitě naši posluchači, že v poslední době i prezident Macron, francouzský prezident, řekl, že si dokáže představit vojáky NATO a francouzské vojáky francouzské armády na Ukrajině. Nicméně já jsem zachytil, že ostatním členským státům na to se to úplně nelíbí a Amerika a některé evropské země už se od toho to jakoby trošičku distancují a snaží se tuto situaci narovnat. Nicméně mám pocit, že francouzský prezident na tom to trvá. Rusko na to reaguje prohlášením, že toto by vedlo jenom k eskalaci toho konfliktu, což je pochopitelné. A také říká ruská strana, že tyto vojáci, tato armáda, Francouzi mají se na mysli, aby se stali v tu chvíli legitimním cílem pro ruské zbraně. Nemyslím si, že jedna nebo druhá strana by chtěla přímo zabřednout do tohoto konfliktu, ale jak se to může vyvíjet dál? Protože NATO se do toho přímo nechce zapojit se do toho konfliktu. Víme všichni, že to je zástupná neboli proxy válka, kdy teda Západ, NATO a Spojené státy americké bojují s Ruskem a používají k tomu ukrajinské vojáky, kteří mimochodem už docházejí, ale k tomu se dostaneme, protože tady se dostáváme trošičku k tématu, které je žhavé, novinářsky aktuální, a to je navracení bojeschopných mužů Ukrajinců. K tomu se nedostaneme. Ano, já se dostaneme. K tomu ještě jsem se dneska dočetl, že nějací vysocí představitelé NATO nevyloučili, že do konfliktu na Ukrajině by se mohlo zapojit až 100 000 vojáků NATO.
Na to reagovala ruská strana, která řekla, že by byli legitimním cílem. Ano, o tom jsem před chvíličkou hovořil. Právě ale oni už hovoří ano, o tom, že už by tam ty počty, ano. 100 000 vojáků na to a přitom tady je milion, po Evropě je kolem milionu, někdy ty pod milion, jindy jsou ty počty nad milion, ukrajinských mužů v braném věku. A teďka je tady problém, protože Zelenský svým výnosem požádal evropské státy o jejich repatriaci a od 15. května nesmějí prodlužovat ty konzuláty víza. To znamená, že všichni ti, kteří jim budou mít propadlé vízum a pasy, jsou nelegálové. Tady ta situace, tady si o tom můžeme povídat klidně až třeba do půlnoci, ale Vladimír, jestli si vzpomínáš, když na podzim jsme spolu takto seděli, už se ochlazovalo, tak já jsem tady říkal, že v dohledné době nastane situace, kdy Ukrajina požádá o vrácení těch uprchlíků, těch mužů v bojovém věku a že by to mohl být problém a že se to nejspíš stane, protože už v té době jste hovořilo o tom, že na Ukrajině chybí vojáci, chybí muži. Já jsem to jen tak řekl jakoby do větru, že si myslím, že tato situace by mohla nastat. A podívej, uteklo 5-6 měsíců a je to krutá. Od konspirační teorie k faktu je zhruba 6 měsíců. Ale mě někdy samotného děsí můj vlastní odhad, protože většinou se tyto moje prognózy bohužel naplňují. Uvidíme, jak se to opravdu dopadne, ale aby se ještě vrátil k těm možnostem, to, co řekl premiér Fiala, jenom na chviličku odskočím. Jo, ne, v pořádku. Protože on, jak už jsem říkal, mír na Ukrajině lze dosáhnout pouze porážkou Ruska, tak já tady vidím ještě několik dalších způsobů. A sice může to být i porážkou Ukrajiny. To je další způsob, jak může nastat mír. A nebo, a to si myslím, že asi úplně nejlepší možnost, kterou já osobně preferuji, je donutit obě strany, ať už Ukrajinu nebo Rusko, k mírovým rozhovorům, k jednáním. Jde o to, aby se prostě jenom zastavilo to krveprolití, pokud se přestane bojovat, ať už za jakýkoliv podmínek, potom se může do nekonečna jednat rok, 2 roky, 10 let, 100 let se ale může jednat, umírat ale nebudou lidé. Umírat lidé. Přesně tak. No a pak je to ještě třetí možnost, která je taková asi podle mě, nebo za mě úplně nejhorší, že se mír nedosáhne vůbec. Že může dojít ke konfrontaci Ruska s NATO. O tom jsem tady také hovořil už asi před půl rokem, kdy jsem ti říkal, jestli si vzpomínáš, že nejlepší by bylo, kdyby se fronta nehýbala vůbec, kdyby ani jedna strana nepostupovala, protože když jedna ze stran začne ustupovat, tak, nebo ta jedna vítězit, tak ta ustupující přitvrdí. Sáhne ke všemu. Ano, říkal jsem doslova, když začne Rusko postupovat moc, začne se přibližovat ke Kyjevu, nejspíš budou snahy nasadit armády na to. A tady vidíme, že francouzský prezident Macron už toto řekl veřejně. Ale nepochybuji o tom, že kdyby ta situace byla obrácená, kdyby opravdu Ukrajinci stal se zázrak, otočili to a začali postupovat směrem ke Krymu, tak Rusko by to také asi nenechalo bez odpovědi. Ano, Rusko nemá úplně požádat koho o intervenci. Nemůžou požádat, nebo můžou požádat například Čínu o vojáky, ale Rusko to nemá zapotřebí. Rusko disponuje moderními zbraněmi, disponuje jadernými zbraněmi a ono by je použilo. Takže já si myslím, že od prezidenta Putina nebo od Ruska je to taková, řekl bych, taktika. Neukázat svoji sílu hned, naopak snažit se vyvolat, a to podle mě ruská strana udělala, že se v minulosti snažilo působit dojmem slabé, nedostatečně vyzbrojené armády se špatnou technologií, aby nevyprovokovala Západ k nárůstu zbrojení. Proto se možná říkalo u nás, že ruská armáda už nemá čím bojovat, že že vykrádají čipy z praček. No, a ano, ano, já bych ano, se vůbec nedivil, kdyby tohle prezident Putin vypustil naprosto záměrně, aby vlastně Západ nespanikařil a nezačal zbrojit hned.
to se tahle taktika, pokud to byla tedy ruská taktika, tak ta se opravdu povedla, protože Západ opravdu, dalo by si říct, že zaspal. Ano, a momentálně vidíme, že Rusko zbrojí, že má obrovský nárůst ekonomiky, že tu ukrajinskou vlastně evropskou armádu převyšuje několikanásobně. A co dělá Evropa nebo Západ na to? No, okamžitě začíná zbrojit, banky alarmují, že, aby podporovali ten zbrojní průmysl, a zbrojní průmysl začíná se teprve teď v těchto chvílích startovat v té Evropě. Otázka je, co na to, jak na tento nárůst té válečné ekonomiky zareaguje Rusko. Bude Rusko čekat, až se ten Západ ekonomicky schopí, až se znovu vyzbrojí, nebo udělá něco hned? To je otázka. Na to ani já neznám odpověď, a kdo na ní, napovím. Kdo říká, že zná odpověď, tak nevím, ale napověsme. Napovím. Spojené státy přišly s tím, že dodají Ukrajině tolik potřebná letadla a že jim tam pošlo, já nevím, asi 35 a 30, počty nevím přesně, no. Ono to neví nikdo, to se dozaduje, F-16. Ano. F-16 jsou nosiče jaderných zbraní. Ano. Na to reagovala ruská strana. Četl jsem vyjádření Sergeje Šojgua, který řekl, že jakmile dodá, a on říkal Západ, kolektivní Západ, ukrajinské straně nosiče jaderných zbraní F-16, takže oni nebudou zjišťovat, jaké zbraně nosí jaderné nebo konvenční. Říkáš to naprosto přesně. Ale budou je považovat za nosiče jaderných zbraní a budou proti patřičně tomu reagovat tím, že budou taktickými zbraněmi bombardovat letiště, ze kterých vystartovali. Ano. Jo. A tady já spatřuju tu nebezpečnost té situace, tu eskalaci toho napětí, a za mě, já si myslím, že jestli už není pozdě vlastně začít jednat, protože já tady nevidím jedinou snahu nikoho, že by chtěl vyvolat mírová jednání, protože mírové jednání rovná se zradu Ukrajiny a no, toto je nám podsouváno. Tak to říkají, ano, že si přijeme porážku Ukrajiny. Ano, když chceme mír, tak když chceme, ano, aby se přestali zabíjet lidi. Ano, s tímto já se setkávám dnes a denně, když řeknu někde, že by bylo dobrý, kdyby už ta válka konečně skončila a začalo se jednat o míru, tak se mi dostává otázky, a ty chceš, aby Ukrajina prohrála? No ano, lepší než vyvolat třetí světovou válku. Tak radši chci, aby Ukrajina prohrála. Ať se děje, co se děje na politické scéně, státy existovaly, budou existovat, zanikaly, vznikaly nové, ale pořád život dál. Ale vyvolat jaderný holokaust, jadernou katastrofu kvůli nějakým posunům hranicí podle názvu státu a tak dále, podle zřízení politického v jednotlivých státech, já si myslím, že za to nic nestojí, že tam už je to potom opravdu konečná. Já si to myslím taky. A na tom si tedy budu trvat, ať mě nazývá, kdo chce, jak chce. Tak na tom já si trvám, že cokoliv je lepší než konec světa. A já jsem si taky přečetl, nějaký náš vědec nebo vojenský odborník prohlásil, co by se dělo, kdyby padaly ty jaderné bomby, tak co by to všechno znamenalo, bylo to něco příšerného, mám to na internetu, na mailu, ale zároveň jsem se dočetl, opět podotýkám na Seznam zprávách, anebo na Novinkách, ono se to prolíná, že několik ukrajinských generálů slouží v ruské armádě a bojuje proti vlastním lidem. Mm-hmm. Ti generálové to jakoby vysvětlují tím, že oni nebojují proti lidem, ale proti nacizujícímu se režimu, který panuje v Kyjevě. Ano, já nemohu posoudit a já nevím, jestli vůbec někdo u nás je schopen toto objektivně posoudit, vyvrátit. Ale fakt je tam, že tam ukrajinští generálové na ruské straně jsou. Ano, protože na ruské straně žije spoustu Ukrajinců, jako na ukrajinské straně žije spoustu Rusů, protože by tam nemohlo být národnostně Ukrajinec s generálem, ano. Ale tady je další paradox, na který se mě trošičku přivedl, protože já se vrátím ještě na moment k těm nočním vlkům. Já jsem tam slyšel i takové pokřikování na vlky,
jako Putin je vrah a vy jste ruský fašisti. A tady se k tomu dostáváme. Tito odpůrci nočních vlků nazývají nočními vlky a Rusy fašisty. Ale přitom, když, a to by to nemusím zrovna dvakrát vysvětlovat jako historikovi, právě, že tady není fašismus, za to vděčíme právě Rusku, Rudé armádě, Sovětskému svazu. A jestli je nějaký národ, nějaký stát, tak trošku přecitlivělý na fašismus, tak je to právě Rusko a bývalý Sovětský svaz. A tedy podporovatele Ruska nebo sympatizanty Ruska nazývat fašisty je asi až to úplně poslední. Já si myslím, že fašismus kvete v jiných státech mnohem více a poslední místo, kde by se fašismu dařilo, je asi Rusko. Nazývejme si, kdo chce, co chce, jak chce, ale nazývat Rusko fašistickým státem je úplný nesmysl a podle mě úplný blábol. Takový zoufalý výkřik. Oni ti zoufalci vůbec neznají pojmy, to, no, co to je, co je co, vůbec to neznají. Na druhou stranu se těším se tam na další takovou zajímavou věc. Dočetl jsem se, že se divili generálové Spojených států, tedy Navy, námořníci a natáci, že Ukrajina je dominantní na Černém moři a dává ruskému loďstvu pořádně na frak. To jsem se dočetl taky na našem českém mainstreamu, protože já si nemůžu dovolit vzhledem ke své situaci hovořit tady o faktech, které nepocházejí z našeho mainstreamu. No, dovolit si to můžeš, otázka, jaké to by mělo následky. No přesně. Ne, tak jak už jsem tady říkal v několika minulých pořadech, propaganda se nezastaví vůbec před ničím. A tyto čísla, tyto údaje nelze brát nějak vážně, dokonce ani to, o čem jsme hovořili před malou chvilkou, to znamená o nějakém si jaderném holokaustu, to je až ten úplně nejčernější scénář. Já bych chtěl tady z tohoto místa veřejnost uklidnit, že politici velmi rádi používají silná slova, silné vyjádření. Teď mám na mysli konkrétně prezidenta Macrona, který se tímto vyjádřením podle mne chtěl spíše zviditelnit, upoutat na sebe pozornost, přesvědčit své zahraniční partnery o jakési francouzské dominantnosti a podobně, ale že ani on nemá, jak se říká, jak se řekne jinak, koule, nemá na to, prostě, aby nějakým způsobem zasáhl nad... Tak on už tam poslal, já jsem se zase dočetl. Ano, tam bojí Francouzi, ano, to je tam poslal pravda, jednotu cizinecké legie. Ale není to úplně oficiálně, je to pořád cizinecká legie, není to pravidelná francouzská armáda, není to armáda NATO. Tak já jsem si našel na internetu, že francouzská cizinecká legie už je řadu let začleněná do francouzské pravidelné armády. Takže oni tam sice mají názvu Légie étrangère, ale de facto je to součást pravidelné armády. A taky na toto poukazují i ruské strany. Ano, jestli ono to není tak, že někdo, například prezident Macron a Francouzi si, jestli vůbec nechtějí, aby to tak vypadalo, protože už tam vlastně oficiálně bojují, ale a i ruská strana samozřejmě ví, že pravidelná francouzská armáda jako taková, jako členský stát na to na té Ukrajině nejsou, na to tam neposlalo vojáky. Ano, je tam spousta dobrovolníků a já si myslím, že do této kategorie by se dalo zřadit i to, o čem si teďka mluvil, že tam jakési legie a dobrovolnické spolky jsou, pokud chce někdo za Ukrajince položit život. Je to jeho volba prostě. Ale mě se teďka spíš zajímá to, co jsi říkal o tom, že co píše ruská strana, beru to z nadhledem. Ano, je potřeba to brát s tím, že to říká jedna strana. Propaganda na jedné i na druhé straně, za druhé světové války to bylo běžné. Ale ty počty těch mrtvých denně. Jsem nedávno četl z druhé strany, že Rusové musí dělat další a další mobilizace, protože jim Ukrajinci vybíjejí armádu. A teďka to slyším z druhé strany, že tam 1000 lidí denně. Ale spíš bych věřil v reakci Zelenského, a na to, u toho jsme utekli a rád by se k tomu vrátil, k tomu vracení těch ukrajinských vbraných
v raném věku těch... Ano, těch... Ono je třeba také říci, že každá z těch válčících stran má tendence nadsazovat ztráty nepřátelé a trošičku podceňovat své vlastní ztráty. To... Když už mluvíme o těch ztrátách, tak všechny tyto informace, nebo většina informací, které hovoří o těch ztrátách, tak se nezakladají úplně na pravých počtech. Jsou to všechno jenom odhady, výsledky propagandistů a tak dále. Každá strana, jenom ta strana, jenom ty konkrétní velitelé, ministři znají pravdu, vidí, kolik opravdu lidí padlo na jedné, na té jejich straně. Ale ono se to dělo odjakživa. Ono se to dělo odjakživa, ano, přesně. Teďka dělám Slovany, cyklus, a například kníže Svatoslav I. Igorevič byl velmi expanzivní a chtěl a získal takové pozvání, ale pak došlo v bitvě s byzantským vojskem a jeho velmi skvělou těžkou jízdou Ardinupole a byzantský kronikář letopisec, tak ten napsal, že za prvé teda se shodujou že historici, že těch variašsko-ruských vojsk bylo 30 tisíc a těch Byzanců jenom 12 až 15 tisíc, ale ten byzantský letopisec Johannes napsal, že ty Byzantinci vyhráli, ale že pobili 20 tisíc lidí. Na druhou stranu psali, že ten Svatoslav ustupoval za neustálých bojů, no tak kdyby neměl vojáky, takže tady už je vidět, jak se, jo, a že těch Byzantinců zemřelo jenom asi 1200, takže na jedné straně 20 tisíc, a na druhé straně 1200, ano. Ale psal to byzantský letopisec, jo? Takže tady jasně vidíme, jak se to, ano, jak se to manipulovalo. Jenom dodám, a to bylo v roce 928. Ano, přesně. A já bych tady chtěl dodat, že já úplně nevím, jak na to, co říkáš, mám reagovat, protože já se připadám jako žák 8. třídy v hodině dějepisu a úplně hltám tvoje slova a je to pro mě velmi poučné. Ale já obdivuju tvoje dějepisecké znalosti. Ale pojďme se ještě trošku posunout, protože letní pohled na hodinky říká, že už máme jenom pár minut. Pojďme pokračovat ještě po přesávce. Ano, ale pojďme nakousnout třeba to téma, které už jsme trošičku nakousli, a to je vlastně to vracení ukrajinských mužů ve vojenském věku na Ukrajinu. Ono totiž tady, podle mého názoru, a já vím, na co by se chtěl asi tak zeptat, tady nastává taková paradoxní situace, že ať my jako Česká republika, nebo respektive naše vláda, rozhodne jakkoliv, tak to bude nejspíš špatně. Protože ukrajinská strana, oficiální vláda, nás požádala, nebo požádá o navrácení těch mužů, o vydání jich na Ukrajinu. Když my jim ale vyhovíme, jako Česká republika, tak v tu chvíli, ale když pomeneme aspekty etické a tak dále, zákony, tak my vlastně poškodíme ty Ukrajince, vlastně úplně smažeme jejich status uprchlíků a tak dále. A hlavně nebudeme respektovat ženevské konvence. Ano, to jsem měl na mysli tím, že když porušíme všechny etické kodexy a podobně. Ale naopak, když my je tady necháme, tak si zase znepřátelíme tu ukrajinskou vládu a Ukrajina potom na nás bude ukazovat prstem jako na viníky jejich prohry. Ano. Jo? Takže teďka se naše vláda dostala do takové jakési politické pasti, že neví, co má dělat, a podle mě naše vláda nereaguje, protože čeká na jakési noty ze západu, z Ameriky, z Evropské unie. Proto možná nereaguje. Do Langley. Ale já si myslím, ať dostanou jakékoliv noty, ať už to dopadne tak nebo tak, tak to bude špatně. Ale současně bych věřil i tomu, že se naše vláda pokusí vymyslet takové nějaké šalamounské řešení, jak se říká, aby se brk nažral a koza zůstala celá živá, nepoškozená. Takže možná, že se nějakého takového řešení i dočkáme. Možná, že naše vláda přijde s tím, že bude apelovat na ty muže, aby se vrátili dobrovolně. Nevíme, ale jak říkám, nevíme, ale zjistíme to. A to možná velmi brzo. Já jsem tady říkal jednou, naše vláda, pan premiér Fiala, je přesně teďka v situaci Buridanova osla. Ano, on se totiž pasoval do... Dvě skopky sena.
Ano, přesně. A on se pasoval, řekl bych, do role ukrajinského premiéra. Ano. Úspěšně. A teď neví, co si v té roli počít. Přesně tak. Ale o tom si ještě budeme... Ano. Ještě jsou tam podrobnosti, další Jasně. informace. O tom si budeme povídat, vážení posluchači, až po přestávce, protože se nám blíží 20. hodina. No a protože tady sedí nejenom válečný a zpravodaj, ale i novinář, ale i muzikant, tak si poslechněte písničky z jeho kapely Vynález zkázy. A jenom pro vás, dneska jsem požádal Milana, aby mi poslal další jejich skladby, abych tady měl tu zásobu těch písniček Vynálezu zkázy víc. A já jsem Vladimírovi slíbil, že mu hned, jak dorazím domů, něco pošlu. Takže vy poslouchejte písničky a my si jdeme zakouřit. Přesně tak. Máme po přestávce, vážení přátelé. Vedle mě sedí opět Milan Zadělák. Ještě jednou dobrý večer, Milane. Hezký večer posluchačům. Já jsem vám trošku udýchaný, protože jsme si zakouřili a vyběhli jsme teď několik schodů. Pár vteřin před vysíláním. Milane, máme tady nějaké otazy, ale ještě si řekneme tady ze studia. Ty jsi tady hovořil o tom, že si každá strana propaguje a nadsazuje a ubírá a tak dále. Máš ty nějaké osobní zkušenosti s takovýmto, projevem přímo někde nějaké frontové linie? Mám, já když zalobím v paměti, tak se prolíná ve mně trošku současnost a minulost. A ta současnost, jak ministr zahraničí pan Lipavský prohlásil nedávno, že jeho dovolená na Krymu se blíží, ale prohlásil to, tak to je takový, že bych jeho nesplnitelný sen, ale jak si řekl, na obou stranách, tak já mám takový zážitek, když jsme byli tehdy s Karlosem v Doněcku, tak jsme byli, jak už asi tušíš a víš a posluchači, kteří mě sledují, taky vědí, jsme byli omylem zajati právě, jak se říká, proruskými separatisty tehdy tenkrát, opolčenci v Doněcku, vojáky doněckými tedy, omylem, protože oni nás chytli v zóně bojových dějství bez vojenských akreditací, které jsme sice už měli vystavené, ale neměli jsme je u sebe, jsme se prostě ještě nevyzvedli a podle nich jsme v zóně bojových dějství, tam, kde se bojuje, neměli ještě co dělat, takže nás tam zadrželi a vezli nás k výslechu, kde nás vyslýchal přímo generál Vasorin, který tam má dnes funkci, tuším, že ministra obrany Doněcké lidové republiky, nebo takovou nějakou funkci, nevím úplně přesně, ale právě když nás vezli tím autem z toho místa boje, kde jsme byli už zadrženi, tak nás začali vyslýchat už vlastně po cestě v tom jejich autě a ptali se nás mimo jiné, jakým jazykem spolu hovoříme, jestli spolu hovoříme jugoslávsky, tomu jsme se zasmáli a já jsem mu rusky vysvětloval, že jsme tam už byli, že děláme takovou činnost a že bychom se chtěli vrátit, to bylo někdy v lednu, v únoru, že bychom se chtěli vrátit ještě v létě nebo na konci léta a on se začal hrozně chektat a říká, no tak klidně přijďte, to už budeme ve Lvově. Jo, tak ten si vzpomněl, že i to je jeho zatím jako nesplněný sen a s takovou nadsázkou vlastně ty politici a vysocí úředníci k tomu přistupují, že oni vlastně vidí to svoje vítězství jako naprosto jisté. To bylo v roce 2017 tuším a máme rok 2024 a ani Rusko není, ani ruská armáda není zatím ve Lvově a zrovna tak dovolená pana Lipovského na Krymu je naprosto nedohlednu, ale na Krym se dá jet na dovolenou, já si dokážu představit, já mám ruské vízum a já když se tady rozhodnu teď, že pojedu v letě na Krym na dovolenou, tak já můžu. Otázka je, jestli může Ivan Lipavský, aby řekl, že ne, a i kdyby technicky mohl, tak si myslím, že na to nemá, jak se řekne, nemá na to koule. No, ty jsi to řekl na plné ústa, no, nemá na to koule, ano, přesně, přesně tak. To se nedá jinak říct. Takže zůstane u jeho vlhkých snů. Ano, přesně tak. Tak tolik odpověď na tu otázku, jestli mám nějakou osobní zkušenost s tou propagandou a s těmi sny a výroky, tak mám takovou to. No. Teď se vrátím ještě k tomu, co jsme nedořešili, a to je to navracení těch ukrajinských vojáků. Já jsem se na to ptal Ivana Kratochvíla, vojenského odborníka, a on mi na to řekl, že je chybné říkat to, co já jsem tady pronesl, já nejsem vojenský odborník,
že jsou to zběhové de facto. On říká, to nejsou technicky zběhové, za to nejsou, no. Protože oni nebyli odvedeni. Ve válce, nebyli ve vojsku. Ano, oni ještě nejsou v armádě, čili nemají odkud zběhnout. Já bych řekl, že tady se jedná, nebo dali by se označit za ty, co se vyhýbají branné povinnosti, takhle bych to já viděl, ale za zběhy tedy úplně ne, i když na Ukrajině, jak jsem zjistil, je těch zběhů docela hodně, tam ti vojáci odmítají leckdy bojovat, nechtějí umírat za režim, nebo jsou odvedeni nedobrovolně, nebo nemají dostatek přesvědčení, nebo se bojí, a to jsou důvody, proč zběhnou, a to většinou na tu ruskou stranu, ale o tom už jsme mluvili, myslím, v minulém pořadu. No, teďka, jak jsme se taky hovořili o tom, že Volodymyr Zelenský zakázal vydávat od toho 15. května ty pasy a víza, tak Gazeta Wyborcza dělala anketu mezi těmi polskými utečenci v Polsku, co tam stály fronty před těma konzulátama, který ohlásili, že jim ty pasy nemůžou vydávat, protože mají přehlcenou síť a spadly jim počítače, takže to nemůžou vydávat. Jo. Takže tam byly nepokoje. No a ty novináři se z Polští si jich ptali a tam byla nějaká paní s 18letým klukem a říkala, no já ho nepošlu na Ukrajinu, aby mi z něj udělali kusy masa. Další ten kluk, co tam asi 32 let tam psali, že mu bylo, tak řekl, že on vůbec nechce jít bojovat za cizí zájmy, protože ta válka se nekoná ve prospěch Ukrajiny. A v České republice máme oficiálně asi 630 tisíc. Ano, více jak půl milionu bojeschopných mužů. Neoficiálně podle ministerstva vnitra taž milion. Přesně to totiž nikdo nemůže vědět, protože zdaleka ne všichni se nechali registrovat. Ano, ano. Ale přitom, když se ptali nějakých těch, tak skoro 80% lidí, a teďka říkám lidí z Ukrajiny, muži, ženy, to je jedno, nechce, i kdyby skončila válka na Ukrajině, se vracet. Protože se nechtějí vrátit do vykradené, zničené země. Ano, to má ještě jiný důvod, proč se nejspíš nikde nevrátí, protože nevím, jak to s tou mobilizací úplně dopadne, ale ať to dopadne jakkoliv, tak i kdyby se mohli legálně vrátit a nehrozil jim tam žádný postih, o čemž osobně tedy pochybuji, tak ti lidé tam, kteří tam zůstali, tak oni budou těmito lidmi pohrdat, budou říkat, vy jste utekli, vy jste nás zradili, vy jste nám nepomohli, vy jste zběhli, a jak znám Ukrajince a jejich mentalitu, tak tam by tyto lidé nejspíš dostávali po ústech i na ulicích, takže tam to budou mít tady ty lidé velice, velice těžké. Když už hovoříme o tom, jak se která země zachová k těm uprchlíkům, tak když Polsko nebo Česká republika neumožní tady ten azyl, dopadne to tak, že budeme my nebo Poláci vydávat zpátky na Ukrajinu, tak co oni udělají? Oni jsou v šengenském prostoru, oni prostě půjdou do jiné země. Ale utečou jinam. A kdyby se to týkalo celého šengenského prostoru, tak oni utečou kamkoliv jinam, oni půjdou třeba do Afriky, protože i život v Africe to přece jenom život, ano, není to válka. A není to smrt. Ano. A my tady ještě se díváme na ty Ukrajince trošičku s despektem, nebo naprosto většina lidí je nemá rádo, říká se UKáčka, že jo, tady si jezdí na vyliskanej bouráci místo, aby tam bojovali, ale ono je potřeba říct, že ne všichni tady jsou ti mafiáni, oni se třeba vyhýbají tomu návratu a ty válce, protože oni prostě nechtějí bojovat za Zelenského režim, nechtějí položit život za tuto, já ukazuju uvozovky, demokratické zřízení, že jo, ta demokracie, o které se stále mluví, za demokracii, kdy je tady jenom jedna jediná pravda, oni za to nechtějí prostě bojovat. Takže si myslím, že není dobře házet do jednoho pytle, i když viděl jsem ty mafiány na vlastní oči v centru Prahy, u každé druhé pumpy sedějí Ukrajinci, tam jsou nablízkaný Mercedesy a oni tam jenom přijmejí návštěvu a obálky, že jo, a organizují tady ty pracovní procesy. Právě, když... Takže ta problematika je velice složitá. Když vypukla, byla ne ta válka v roce 22,
Tak Česká republika, obyvatelstvo přijímalo ty první uprchlíky opravdu vřele. A bez hlavy. A bez kontroly, hlavě, ano. Bez kontroly, ale já mluvím o lidech. Mm-hmm. Jenomže za ty dva roky se ukázalo, že s těmi Ukrajinci, kteří sem chodějí, kteří sem utekli, takže jsou s nimi problémy. Dokonce, ono se to nikde nepíše, ale zase máme informace, že samotné ministerstvo vnitra ve svých vnitřních materiálech uvádí, že nárůst kriminální činnosti Ukrajinců se za ty dva roky zvedl asi o 31%. Tak já nemám úplně přístup do těchto složek ministerstva vnitra, ale pokud mohu já si vzpomenout, tak když tady byli Ukrajinci, tak s nimi byly vždycky problémy. Vždycky tady byly ukrajinské mafie, které tady dělaly problémy, vyřizovali se tady účty. Potom se nám nějakým způsobem podařilo těchto mafií zbavit. Policie to, dalo by se říct, zvládla na výbornou a nějakou dobu byl od těchto problémů klid, což se ovšem tady tou situací opět změnilo a všechno se vrací. A tyto mafiáni to využili jako první, aby se sem dostali. Poslední věc, ještě to bude horší, podle bezpečnostního experta Jana Skalického, tak on říkal, že pokud by skončila válka na Ukrajině, tak teprve poté, když by nehrozila těm mafiánům deportace na Ukrajinu, kde by okamžitě šli do první linie, tak že ta jejich trestná činnost se rapidně navýší. Mm-hmm. A z toho má pan odborník, je to takže no, ona každá, má strach. Každá nadměrná migrace sebou nese tato rizika, nárůst kriminality a podobně, to je úplně běžná věc. A u těch Ukrajincích to platí dvojnásobně, protože máme s nimi svoje zkušenosti, jak tady vypadalo, když tady ty ukrajinské mafie fungovaly. Na druhou stranu ty první Ukrajinci, tak ti byli slušní, pracovali a byla s nimi spokojenost. Ale jak říkám, my tu pracovní sílu ukrajinskou i potřebujeme, ale tady je potřeba rozlišovat, kdo tady pracuje, kdo se asimiloval, kdo je tady z jakého důvodu a je to složité a nelze to paušalizovat, jak říkáš. Tak jdeme na dotazy. Dobrý večer, pánové, jako vždy velice zajímavý pořad. Moc sympatický host. Díky. Dnes je v Německu Vater Tag, přesto v Berlíně byli Rusové s Němci položit květiny k pomníku padlých vojáků. Bylo jich tam fronta. Ano. Chtěla bych se zeptat, jestli mladí Rusové slaví z přesvědčení konec války a jsou hrdí na své prarodiče, nebo je jim to již jedno. Děkuji za odpověď, píše Milena, já dodávám, žiju v Německu. Ano, já co vím od kluků z nočních vlků, kteří jsou teď momentálně v Berlíně a já jsem tady v Praze z důvodu rozbitého mého auta. Tak jak kdo? Samozřejmě jsou tam mladí lidé, kteří uvažují, kteří opravdu jdou uctít tu památku a potom jsou tam samozřejmě i lidé mladí, ale i starší, kteří tím pohrdají. Je to zhruba tak jako u nás nebo kdykoliv jinde, v jakémkoliv jiném státě. Jsou lidé, kteří tam jdou z přesvědčení, jdou uctít tu památku a také jsou lidé, kteří jsou jako u nás odpůrci, mají tam urážlivé transparenty. Já jenom tak, co jsem se dnes dozvěděl od kluků z nočních vlků, tak německá strana je pouštěla jenom po 10 k těm památníkům a odpoledne už mám informaci, že už jenom po 6. Hmm. Čili tam to nebylo tak, jak u nás, že by všichni, co přijdu na těch motorkách, se sedli a šli se prostě podívat tomu památníku, tam se poklonili, zaspomínali, ale pouští tam jenom po malých skupinkách, což samozřejmě narušuje celou tu jízdu nočních vlků, ten časový harmonogram, takže to není úplně dobré. Otázka je, proč to německá strana dělá. Možná, že chce vlkům zkomplikovat život, ale také možná chce jenom to mít více pod kontrolou a zachovat jakýsi pořádek, protože přece jenom jsou to Němci a musí mít všechno raz, dva, tři na ordnung, na ordinované. Jinak, paní Mileně, ano. Já jsem viděl videozáznamy s když byl pochod pluku nesmrtelných. A v Moskvě trvalo to strašně dlouho, bylo tam strašná spousta lidí a byli tam staří, mladí, děti, teenageři, nebo náctiletí, abych to řekl česky, protože skoro každá rodina v Rusku má svého padlého v druhé světové válce. Ano, to je pravda. A ta úcta k těm padlým a
čest za to, že bojovali za svobodu, tak ta se tam projevuje právě tím pochodem pluku nesmrtelných. A tak řekl bych, že v tom Rusku ta úcta k těm obětem druhé světové války je mnohem větší, než je tady u nás. Ano, to jsem viděl, tam je těch památníků mnohem víc, ty památníky jsou, jak bych řekl, monstroznější. A ono nejde jenom o to tam jít a položit květiny. Já třeba jsem tam byl také, ale já jsem tam byl především jako zpravodaj, já jsem měl na rameni tu kameru a nemohl jsem úplně, i když bych rád, se tam poklonit a uctít tu památku, protože jsem tam byl s tou kamerou na rameni, se sluchátkama, ale já jsem si vždycky našel chviličku, kdy jsem tu kameru vzal jenom do ruky a jenom tiše jsem uctil sám pro sebe tu památku a mně to stačí, já vím, že jsem se jakoby poklonil a že se jsem uctil, i když to tak nevypadalo. Třeba na Mamájevské mohyle, ohromná, tak tam je seznam všech padlých, kteří tam v tom Stalingradu padli. Jo, je to ohromné, já jsem to taky viděl na videích, a takže já si myslím, že oni, ti Rusové, proto taky ta bojová morálka, Milané, ruské a ukrajinské armády je nesrovnatelná. Ano, to je pravda. Ano, ti Rusové totiž vědí, za co bojují. Za co bojují a vědí, že jim jde, nechci úplně říct o život a o všechno, ale v podstatě ano, jim jde o Rusko, o jejich vlast. O existenci ruské jako suverénní, ano. Existenci, ano, přesně tak. Ano. Ale ti Ukrajinci, ti nebojí za svoji vlastní existenci, tak jak je nám to tady předkládáno. Oni bojují proto, aby zvrátili tu situaci na bojišti, aby zpět dobili prostě ta svoje území. Nevím, co by si mi dělali, když ti obyvatelé těch území tam vůbec nechtějí, chtěli být součástí Ruska, ano. A to se jim povedlo. To samé lze říci o Krymu. Oni chtějí zpátky ten Krym, takže tam jim jde vlastně jenom o území, o jakousi jejich vojenskou čest. No, je to spíš politická záležitost, nikoli politická. Ano, ale těm Rusům jde o hodně. A oni Rusové tento konflikt považují vlastně za jakési pokračování vlastenecké války. Ano. Oni vidí, že opět Rusko bojuje proti německému fašismu. Dalo by se říct, oni to takto vnímají. Ať to taky nebo není, oni to takto cítí. Dobrý večer, pánové, další SMS-ka. Dobrý večer. Krásný pořad. Na hezké novinářské úrovni a samozřejmě jdu pochválit kapelu, kde hraje pan Zadělák. Děkujeme. Finále zkázy. Měl bych otázku, jestli nebudou hrát někdy v Brně. Zdravím vás, pánové, a děkuji oběma. Milan z Brna. Děkuji, zdravím pana Milana do Brna. Rádi bychom, my jsme dokonce měli jeden koncert jako kapela v Brně domluvený v jednom klubu, ale ten klub byl nečekaně zrušen a z toho koncertu se šlo, ale celá kapela a hlavně já, teď, když jsem byl v Brně, tak jsem se tam pokoušel najít pro nás, pro kapelu, nějaké kontakty. Takže to není vyloučené, že se... Nějaké kontakty se mi podařilo nazbírat, mám telefonní čísla na manažéry, zvukaře a podobně, takže je to asi jenom otázka času a domluvy a já doufám, že se do Brna s kapelou brzy podíváme a zahrajeme i mým oblíbeným Moravanům. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, co říkáte tomu, že prý na Ukrajině vznikla petice za zapojení vojsk NATO? A co znamená to ruské Z? Fandím nočním vlkům a oba vás zdravím, Blanka T. z Brna. Takže... Tak, že každý Ukrajinec nebo většina Ukrajinců, kteří tam bojují, především s přesvědčením, by uvítalo, kdyby se zapojilo NATO a západní vojska, protože jim by se samozřejmě ulevilo, oni by byli rádi, kdyby se jim ulevilo. No, umírali by tam cizí vojáci a ne oni, ano. Ano, přesně tak. A pokud jde o to Z-ko, tak možná to málo kdo ví, nebo to někdo neuvědomí hned, ale ruská abeceda třeba toto Z vůbec nezná. Ruské Z vypadá úplně jinak, je to taková trojka s krytihákem, že toto Z je, původně to Z znamenalo Země, jako země, a byl tam u něj ještě takový malý ocásek. Bylo to označení pro zemi. A ještě používají také písmeno V, jako vzduch. Takže V znamená vzdušné síly a Z jako pozemní síly. A je to vlastně, oni když před tou speciální operací, před tou válkou, než vlastně vstoupili na Ukrajinu, tak oni tam pořádali takové cvičení, velmi rozsáhlé cvičení a bylo to vlastně, ty písmena byly vlastně označení těch jednotek a to vlastně zůstalo a teď
nechci říct, že to přerostlo, ale od té doby je to vlastně písmeno označující účastníky té operace speciálních v nich. Tak ono to označení Z taky bylo proto, protože ze začátku toho konfliktu bojovali obě strany stejnými zbraněmi, protože tam Ukrajinci měli jenom zbraně ruské provenience, a tak, aby se rozdělili. Jestli si se pamatujete, tak v 68. roce, když sem přišly ty ruské tanky, tak ty byly zase po sebou, na sobě měly bílý pruh i ty auta. Ano. A je to poznávací znamení, aby po sobě střílely. Ano, přesně. Každá ta armáda musí mít své bojové prostředky označené, aby se vzájemně poznali. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že to Z neznamená zadělák, jo. A ještě taková perlička, oni tam mají dvě písmena, taky V, jak už jsem říkal, a Z. V a Z. A hodně lidí se mi ptá, co znamená, když my máme na našich koncertech jako kapela písmena VZ, tak to znamená vynález a zkázy. A naše kapela se tak jmenovala a toto logo měla už dávno před touto operací, před tou válkou, tak tolik jenom na upřesnění. Ano, my s tím nemáme jako kapela nic společného. V a Z znamená vynález a zkázy. Další SMS. Dobrý večer, pánové. Co říkáte tomu, že na Ukrajině vznikla ta petice, jsme zapomněli říct? Tak já úplně... Já o tom nevím. Já taky o tom nevím, ale vůbec bych se nedivil, kdyby tam ta petice byla a možná nebude jediná, která tam vznikla. Jak už jsem říkal, spousta Ukrajinců si přeje, aby prostě se Západ zapojil. Jak už jsem zmínil v některých minulých pořadech v Doněcku, když já jsem tam byl, tak ti lidé úplně zoufale čekali na ruskou armádu. Oni říkali, kdy už to Rusko přijde, kdy nám pomůže. A vlastně chtěli, aby se to Rusko zapojilo. Čekali na to. Oni věděli, že se to Rusko časem zapojí. A čekali na to jako na smilování. A já se domnívám, že na Ukrajině panuje podobná atmosféra, podobná situace a že ti Ukrajinci zase čekají na ten Západ, jestli přijde. To Rusko těm Doněčanům přišlo na pomoc. Ti se dočkali. Otázka je, jestli se dočkají Ukrajinci. Já doufám, že ne. Že existuje jiná cesta, jak dosáhnout míru, než taková. Tak tady máme telefon, takže si vyjmeme sluchátko. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva z Moravy. Já zdravím vás, zdravím pana Zaděláka. Dobrý večer. Jinak o té petici jsem slyšela na nějakém alternativním rádiu, ale už nevím kde. Ale chtěla jsem... Slyšíte mě? Ano, posloucháme pozorně, paní Evo. Slyšela, jo, tak o té petici jsem slyšela, ale podle mýho názoru já se obávám, že naše vláda se bude snažit poslat teda do té války nás, naše muže a Ukrajince teda zde nechat, aby jako udělala výměnu obyvatel. Ale musím říct, že můj názor je, že já normálně se snažím každý lidský život chránit, aby nikdo do té války nešel, ale vzhledem k tomu, jak se zde Ukrajinci jako chovají, a tím myslím třeba to, že když my jako občané ČR demonstrujeme proti vládě, tak oni udělají demonstraci na podporu vlády vlastně proti nám. Ano, proti lidem, ano. Nebo že si dělají bandera party, anebo mě naposledy zvedla z židle, jestli jste viděl, když paní Nerudová s panem Farským byli na setkání s lidmi, tak měli s sebou nějakou ženu z Ukrajiny, která tam českým obyvatelům vysvětlovala, že banderovci nikdy nezabíjeli v České republice, jo, takže vlastně mystifikovala obyvatele ČR. Takže když toto vidím, co dělají, tak už si říkám, tak ať už je tam teda i pošlo. Ono je to možná... naši vládu, jaká je teda dokáže být. Já s vámi plně souhlasím, ono je to možná i tím, že vy jako člověk nevidíte ty Ukrajince, kteří nedemonstrují proti nočním vlkům a podobně, protože ti zůstávají schovaní, chtějí být nenápadní a pokud možno se moc neukazovat a takový ti militantní, co chodí s těmi prapory na demonstrace pokřikovat a tak dále, tak to jsou ty Ukrajinci, které vy a my všichni vidíme, ty obyčejní, kteří tady chodí do práce, ty paní, co tady 12 hodin denně uklízí, tak ty neuvidíte na ulicích ani na demonstracích. A máte pravdu, naše vláda se snaží samozřejmě v rámci propagandy využívat těch Ukrajinců a každý den máme možnost v mainstreamu, v novinách číst dojemné příběhy ukrajinské matky, ukrajinské rodiny, ukrajinských dětí. A to je součást té propagandy, o které už jsme tady hovořili, ale jinak s vámi úplně souhlasím, máte pravdu. A já ještě dodám, proč ti Ukrajinci demonstrují pro naši vládu.
No vždyť pan premiér Fiala sám řekl, že se vláda bude snažit umožnit co nejsnadnější a nejrychlejší získání pro Ukrajince českého občanství. A to znamená i volebního práva. Přesně tak. A tady se dostáváme k bodu 2. Vláda se tím možná chce zajistit tolik potřebné hlasy ve volbách. Aby otázka jsme nevymetli. Otázka je, jestli jim to pomůže. Přesně tak. Bude to stačit? Ano. Já si myslím, že oni skutečně se budou snažit spíš poslat nás a Ukrajince si nechat jako svoje voliče. Ano, to je pravda. Ta snaha tam lze vyčíst z toho. Otázka je, jestli jim to projde, protože já si úplně nemyslím, že by to mohlo u lidí projít. My jako Češi se necháme líbit hodně, ale osobně si myslím, že to už je moc a to už si naše vláda nedovolí posílat naše vojáky místo těch ukrajinských, kteří tady jsou. Doufám v to, že český národ má ještě poslední zbytek hrdosti a nenecháme to dojít takto daleko. A já ještě dodám jednu věc. Jo, můžu ještě jenom drobnost? Ano. Jak oni vám vždycky, že jste říkal, že vlastně, když chcete ten mír, takže vám říkají, že to chcete, aby Ukrajina prohrála. Ano. Tak já bych na tyto lidi reagovala způsobem, že bych jim řekla, jestli si uvědomují, že zem není tvořená, jako, nebo není důležitá ta zem jako taková, ale národ je tvořen lidmi. A jestli teda oni chtějí, aby zanikl úplně genofond Ukrajinců, protože už nyní vlastně lidé, co se zabývají o genetiku, varují, že zemřelo tolik Ukrajinců, že vlastně geneticky zaniknou, ty ženy potom budou muset plodit děti z cizinci, ano. Ne z Ukrajinci. A národ vlastně tvoří lid a oni ten lid likvidují. Ano, to je další pohled na tento problém. Já vám za tento pohled děkuji. Máte pravdu, souhlasím, ten genofond Ukrajiny může být velmi závažným způsobem tímto narušen. Když se rozdělil Sovětský svaz, tak podle statistik žilo na Ukrajině 43 milionů lidí. Letos v březnu jsem viděl na toho Eurostatu, že na Ukrajině žije 19 milionů lidí. A jenom v Rusku od začátku té invaze na Donbase a teď v 22 v tom vpádu, tak emigrovalo nebo uteklo z Ukrajiny na 6 milionů lidí do Ruské federace. Já vím. Takže oni tam utíkají, oni opravdu vymírají, proto nemají ty lidi, aby válčili. Ale na druhou stranu, Vladimíre, proč ne? Protože ti Ukrajinci dlouho žili vlastně jako Rusové. Oni se do dneška cítí tedy ti na tom východě Ukrajiny být Rusy, proto se tam vlastně jsou děje. Rusy. Ano, proto se tam děje to, co se děje, proto tam vznikla ta situace, ta výbušná situace, která vlastně by eskalovala až v tento konflikt, protože na východě Ukrajiny žila velmi početná až 90% většina obyvatelstva, která se cítila být Cítila, oni to byli etniční Rusové. Ano. A Ukrajinci se cítili být taky Rusy, když to byli v podstatě Ukrajinci, proto oni chtěli pod Rusko, já jsem to slyšel na vlastní uši, mi říkali, my se učíme rusky, my máme ruské učebnice, my mluvíme rusky, my chceme být Rusko a my budeme Rusko a nikdo nám nebude zakazovat být tím, čím jsme. A proto vlastně ta situace tam začala být takto výbušná. Pánové, já vás strašně špatně slyším, tak já se rozloučím, přeju vám krásný večer, děkuju za pořád. Ano. Poslední dotaz na pana Zaděláka, jestli se domluví s nočními vlky rusky, anebo zda mluví anglicky. A přeju pěkný večer a zatím nashledanou. Děkujeme vám taky, přejeme krásný večer a naslyšenou. Já ještě odpovím na tento poslední dotaz. Naprosto všichni noční vlci nebo členové klubu nočních vlků mluví více či méně dobře rusky, takže tam se i občas jen tak z legrace používá ruština, ale byli tam, jsem zaznamenal i návštěvy, jak už jsem říkal, například z Německa, z Rakouska a tito lidé, tito vlci, ač umí trošičku rusky, ne úplně dobře, tak se noční vlci snaží být vstříc a ti, co mluví například německy, tak jim překládají, ti, co mluví anglicky, tak jim překládají, ale všichni vlci se mezi sebou, alespoň z českých oddělení a slovenských, pokud vím, mezi sebou domluví úplně normálně rusky, protože jsou vlastně součástí klubu, který vznikl v Rusku. Noční vlci je původně ruský klub, takže umět jazyk svého vlastně mateřského klubu je jakousi povinnost. No, Češi a Slováci, ty to mají bez problému, že jo? Ano. Ty vlci. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, Kapale a Zaděláku.
Konec lží, chceme slyšet pravdu, když tak co nám přináší zpravodaje z pan Zadělák. Čerstvé info bez příkras, ať nemarníme při poslechu svůj drahý čas. Opřestá se slyšíme, že je i hudebně nadaný. Zkrátka dobrá nálada panuje na vlnách Svobodného rádia. Díky za prima večer a vaši práci. Bohdan ze Slezska. Děkujeme panu Bohdanovi a zdravíme do Slezska. Taková to služba vždycky potěší, já za ně děkuji. Hlavně, že si všiml vaší muziky, ano. Že jo? Ano. No ta muzika je také důležitá, alespoň pro mě. A jak říkám, když někdo pochválí naši muziku, tak pro mě je to takové jakési pohlazení po duši a vím, že nedělám úplně marnou práci a zbytečnou. Další SMS-ka. Dobrý večer. Mám takovou otázku pro odlehčení. Mám jen zadělá v kapele nějakého kolegu, co by obdivoval současnou pětikolku? A pokud ano, hádají se? Zdraví Honza Stýna nad Vltavou, ale já se k té SMS-ce vrátím, teď mám telefon. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Ivan z Kladna. Dobrý večer. Já jsem se chtěl jako zeptat, já jsem slyšel, že ruský zahraničí, minister zahraničí prohlásil, že Ukrajinci to nedostanou ukrajinský pás, jestli můžou zažádat o ruský pás. To je první otázka. A druhá věc, kterou jsem já zažil osobně, je, že když dostávali zadarmo jízdní, když předložili vízu, tak všechny ty víza, co já jsem kontroloval, tam měli ve vízu napsáno strpění, ne uprchlík. Strpění. Ano. Jo? Ano. A tím pádem vlastně by se nemusel na ně vůbec stahovat, co se týká těch, že by nemohli vydávat. Jasně. A třetí věc, myslím, že oni chtějí udělat to, jako to dělá cizinecká policie, že nevyhostějí, ale dají jim papír, že musí opustit republiku do určitý hodiny. A už možná nebudou kontrolovat, zdali uposlechají, přesně, zdali tak, opravdu jako se to dělo s migranty. Ano, takové šalamounské řešení, ano, jak z toho vybruslit. Ano, máte pravdu? Tak. Ano, a pokud jde o to, co pan Nevipavský řekl, že si můžou požádat o ruský pas, tak já si myslím, že to byla taková spíš arrogantní poznámka, jak se říká, vy se do toho Ruska odstěhujte, co slýcháváme dnes a denně, takže já si myslím, že náš pan ukrajinský ministr to myslel takto, spíš se s nadsázkou a spíš jako urážku. Já věřím, že těch 6 milionů Ukrajinců, kteří už jsou teďka v Rusku utekněni od doby toho Majdanu 14. roku, takže ten ruský pas už mají. Já si myslím, že kdo chce získat ruské občanství, ruský pas, tak tu možnost rozhodně má. Například na Krymu Krymané mají dodnes oficiálně možnost vlastnit oba pasy, ano, jak ukrajinský, ano, tak ruský, mohou si požádat. A hodně toho využívají. Ano, takže i tak toto lze odbejít. Takže díky moc. Děkujeme za dotaz a za připomínky, díky. Já vám taky děkuji a naschledanou. Naschledanou. Tak já se vrátím k té SMS-ce. Ano. Jestli máš nějakého kolegu, který by podporoval současnou pětikolku, a jestli ano, jestli se hádáte. Dobrá otázka. Tak já jsem upřímný, takže já odpovím popravdě, což se ode mě asi trošku očekává. Ano, máme takového kolegu. A ano, a nebudu ho jmenovat, ale je takový kolega v kapele. A jak to řešíme? Nemluvíme o tom. Prostě ten kolega je výborný muzikant, jako člověk je taky výborný člověk. Prostě má jenom jiný názor a já jeho názor respektuju a nutno dodat, že on zase respektuje můj názor. My to o sobě víme, stojíme na koncertech, na pódiu půl metru vedle sebe, kolikrát se srazíme, drkneme do sebe, tak blízko jsme. A musím říct, že já vůbec neřeším to v tu chvíli, jaký on má názor. Pro mě je důležité, že on je vedle mě na pódiu, já se mohu spolehnout na něj, snažím se, aby on se rytmicky mohl spolehnout zase na mě. A my to prostě neřešíme. My víme, že se na to každý díváme nějak jinak a my se o tom prostě nebavíme, protože pro nás je důležitější, aby ta kapela šlapala, abychom měli výsledky, než se hádat. A já si myslím, že to je asi podle mě optimální přístup, když má někdo jiný názor, tak ho neodsoudím, nebudu urážet jenom proto, že má jiný názor. Pokusím se ho přesvědčit, pakliže se mi nepodaří ho přesvědčit o mé pravdě. On nepřesvědčí ani mě o té jeho pravdě, tak proto ještě to nemusí být špatný člověk.
A my to v té kapele vůbec neřešíme. My jsme apolitická kapela, máme rádi rockovou muziku, rádi hrajeme a ta politika, zrovna tak, jako mají to Noční vlci, jak už jsem o tom říkal, ta politika není to nejdůležitější, o co nám jde. Noční vlkům jde o motorky, o ježdění, nám v kapele jde především o hraní. A já se s každým rád pobavím, i ten, kdo má jiný názor, není hned můj nepřítel, protože má jiný názor. Já se snažím o dialog, diskuzi, věcnou argumentaci, ale také narážím na to, že s některými lidmi to opravdu nelze diskutovat. Většina těch diskuzí končí tak, že mi řeknou, podívej, co se tam tu Rusko dělá, Rusa je potřeba zabít, a zvednou se a odejdu a je konec diskuze. Takže s těmi lidmi o tom radši nediskutuju, ale to není případ naší kapely. On má na to názor, já mám na to názor a zbytek kapely je naprosto neutrální. Takhle to u nás běhá. Já to mám podobně v rodině. Jsou tam členové naší rodiny, nebo mé rodiny, kteří mají stejný názor, jako máme my, ale jsou tam i členové mojí rodiny, kteří mají naprosto opačný názor, a já to řeším tím způsobem, protože to o nich vím, že se o tom nebavím. Ano, to je jediný. Zkrátka, já se s nimi o politice nebavím. Ale je potřeba, aby i stejný přístup měl ten dotyčný, ano, který ano, má. Ano, když se nezačnu bavit já o té politice, oni nezačnou taky, ano. Máme dobré rodinné vztahy. Já respektuji jeho názor, ano. A čekám, že on respektuje můj. Přesný. A ono to tak je, a ono to tak funguje. A takhle si myslím, že to je v pořádku. Ale vůbec se o politice zkrátka bavíme, ano. Se o dětech, o starostech, ano. Takových, ale o politice se nebavíme, ano, protože... A vzájemně se můžeme podpořit, smějeme se, ano. Dáme si skleničku, prostě všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku, zkrátka víme to o sobě, že máme jiný politický názor. Tak se o té politice, ano, v té rodině nebavím. To, a to neznamená, že to musí být špatný člověk, anebo dokonce, že nemá pravdu. Tak já uznám, že já si můžu taky samozřejmě mýlit v některých věcech. Jo? Časem člověk dozraje a dospěje k tomu, že byl, jak se říká, mladý a blbý, že měl jiný názor, špatný názor. Člověk si postup v průběhu života svůj názor upravuje, takže není dobré někoho usuzovat jenom proto, že má jiný názor, a odsoudit to jako člověka, jako bytost. Ne. Tak další dotaz. Zdraví, pánové, trošku bych rád odbočil od skvělých témat. Můj cestovatelský sen číslo 1 je vidět Volgograd, Stalingrad a Bajkal. Je vůbec možné v dnešní otřesné době se tam podívat? Moc děkuji za odpovědi, Petr, Jižní Morava. Zdravíme Petra na Jižní Moravu a já Petrovi rovnou odpovím otázku. A co vám brání? A vy možná, Petře, řeknete, no brání mi to, že se do Ruska jakože nesmí a že není vízum a že je to problematické. Tak Petře, není to až takový problém. Vám vlastně stačí jenom pozvání, tak, z ruské strany. Z ruské strany. A pokud disponujete pozváním, Rusové tomu říkali priglašení, pozvání, tak vy na základě toho pozvání si můžete oficiálně zažádat na zastupitelském úřadě o vydání víza. Toto vízum vám bude úplně normálně vydáno, ať už v České republice, a nebo třeba i na Slovensku, nebo v jakékoliv jiné zemi si můžete požádat o ruské vízum. A pokud nenajdete někoho, kdo vám to vízum vydá, tak jsou tady ještě agentury, které, nebo cestovní kanceláře, které dokáží to vízum zprostředkovat. Vyjde to asi na 3-4 tisíce to vízum a dostanete měsíční vízum, tedy asi na poprvé jednovstupové, ale to stačí na to, abyste se mohl dostat na území Ruské federace a podívat se třeba na ten váš vysněný Bajkal. A pokud jde o cestu, tak tam je potřeba letět přes nějakou třetí zemi, nejlépe třeba přes Turecko letecky, ale získat letenku na ruské území, na ruskou společnost už může být problém. Takže tam bych doporučoval, pokud někoho znáte v Rusku, nebo alespoň někoho, kdo disponuje ruským kontem, ruským účtem, tak aby vám tu letenku koupil, protože vy si ji nemůžete českými penězi ani eury tady v západní zóně, jak bych to řekl, koupit. Musí někdo koupit a zaplatit ruskou kartou, protože jinak ten finanční převod a transakce neprojde. Takže pokud máte vízum a někoho v Rusku nebo někoho disponujícím ruským kontem, tak to není žádný problém. Já vím, je to složité, ale když člověk chce, tak se to dá. Jinak panu Petrovi z Jižní Moravy musím dát za pravdu, já jsem měl v životě jako malý kluk dva velké sny. Podívat se do Austrálie na velký bradlový útes, mm-hmm.
a na Bajkál. A co ti brání? Zase se musím zeptat. Ten první sen se mi splnil. No, na ten Bajkál jsem se nikdy nepodíval a vzhledem k mému věku už se ani nepodívám. Slyšel jsem, co jsem říkal panu Petrovi? To tež bych mohl říct i tobě. Co ti brání? Vyřít si vízum, říkám, vzhledem k mému věku já už tím letadlem lítat nemůžu. No můžeš i pozemní cestu. Také to lze. Já to jsem už moc pohodlný. O tom se ještě promluvíme a já tě možná přesvědčím. Ne. Sonja měla zaplacenou s kamarádkou cestu do Petrohradu. Mm-hmm. Já jsem tam nechtěl, já říkám, já už nemůžu cestovat. A protože mi to dělá problémy. A stala se ta válka, takže to propadlo, no a přišla o peníze, protože ta letecká, ta cestovní kancelář... To okamžitě zrušila, že? Ty peníze nevrátili. Tak to by ale měli. No ne celý nějak, já jestli něco vrátili, nevím, ale vím, že s tím měli nějaký problém. Letecké společnosti a cestovky všeobecně velmi neradě vracejí peníze. Právě, no. Já nevím, jak to bylo, já bych nemluvil, protože jsem se o tom nebavil. Jasně. Ale vím, že tam už měli všechno domluveno a pak díky tomu to krachlo. Ale já vidím, že otvíráš telefon, tedy čeká nás nejspíše nějaký další posluchačský dotaz. Ano. Tak povídej, čti. Dobrý večer všem. Podle radiožurnálu chtějí poslat teď naše vězně za pozdější svobodu. Zdraví Ema. Tak než dám slovo Ivan Milanovi, tak já jsem tedy neslyšel o tom, že by naši vězni měli jít bojovat na Ukrajinu. Kamkoliv, já jsem o tom také neslyšel ještě. Za přístup svobody, ale četl jsem, že ukrajinská kyjevská vláda nabídla vězňům, že když budou bojovat, že jim prominou trest. Ano, na toto téma právě dnes vyšel článek na Russia Today, že ukrajinská vláda hodlá rekrutovat vězně. Něco na to může být. Nevím, zda je to propaganda nebo pravda, ale mluví se o tom. Četl jsem to i na našem mainstreamovém a znova to opakuju, byl to na českém mainstreamovém webu. Takže může to tak být. Takže ano. Ukrajina, ale čeští vězňové, o tom jsem nikdy nečetl. Nedivil bych se, kdyby to Ukrajina udělala z logiky věci, ale nevěřím tomu, že by toto udělala i česká strana. No já tomu taky nevěřím. Ne. Tak poslední telefonát zřejmě. Dobrý večer, Pepo. Můžeme Dobrý hovořit? Večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím Milana z Oděláka. Dobrý večer. Pepa ze severu. Ahoj, rockere. Ahoj. Tak povídej, co máš já na srdce? Já chci jenom poděkovat za tvoje videa, za celou tvoji jízdu s vlkama a myslím si, že český národ, jak jsem říkal před léty, že se zpamatují, až jim dojde jídlo v lednici, tak to odvolávám. A myslím si, že Čechům se rozsvítí, až spadnou nějaký rakety na Prahu. Jo, no. Takže dobrou noc. Nebudu zdržovat, už je devět, nebudu jasně, zdržovat. Díky a dobrou noc. Přeju hezký večer, dobrou noc a držíme spolu. Díky a hezký večer. Tak jenom koukám, vidím, že posluchač Pepa prostudoval můj facebookový profil a viděl nějaká videa už z jízdy nočních vlků. Já doufám, že jeho katastrofický scénář, jak říkal, na konci se úplně nenaplní. Já tomu věřím taky, že ne. Ano, je to jedna z možností, ale ta za mne úplně nejméně pravděpodobná. Pořád věřím bez zdravý rozum. Já jenom, že uvědom si jednu věc, Milane. O tom rozhodují lidi, kteří už mají život za sebou a říkají si, když má mít do hejzlu, tak tedy s velkým rámu se mají jdou všichni. Z tohohle já mám strach. Z těch šílenců, kterým to je jedno. Na jednu stranu stejně to tak dává. To bylo za druhé světové války. Ano, mě to dává smysl, když ti tak poslouchám, tak jak to říkáš. Ano, smysl to dává. Ale na druhou stranu stát, doufám, že jsou tady i lidé i ve vládě, jsou lidé, kteří nejsou ještě smrtelně nemocní a mají před sebou ještě velký kus života, mají děti, které milují, mají rodiny a nejsou úplně blázni. Doufám a chci tomu věřit, možná, že přáním je otcem myšlenky, jak se říká, ale já přesto věřím, že ve vládách jsou
ještě lidé, kteří sice rádi používají silná slova, aby se zviditelnili nebo z jakýchkoliv jiných důvodů, ale od silných slov k činům je, doufám, ještě dostatečně daleko. Je tam nějaká časová rezerva, aby ten zdravý rozum mohl ještě zapracovat. Já to chci taky věřit, ale čím dál tím víc mám z toho strach. Já jsem optimista. Já, vážení, existují indicie, že Putin je moc měkký. Víc akce Rusů v Sýrii proti ISS. Za druhé, náš prezident dal rovnítko mezi druhou světovou válkou a akci Rusů na Ukrajině. Je to vůbec možný? Díky, Vašek. Vašku, náš prezident si může dávat rovnítko, kam chce, může si tam dávat minusy, plusy a všechna znamenka, která zná. Naštěstí náš prezident, ač má za sebou severoatlantickou minulost v Severoatlantické alianci, tak naštěstí je moc malým pánem a nemá zase takovou pozornost, jak sám on se snaží, abychom si mysleli. Tedy jeho názor má opravdu velmi malou váhu. Myslím teď v tom měřítku těch opravdu velkých hráčů na tomto poli. A jak byla ta první část otázky, Vladimíre, já jsem to, přiznám se, teď zapomněl, na co se posluchač ptal, protože jsem se trošičku zase zapomněl a rozohnil. To se mi občas stane. Že je Putin moc měkký, víc proti islámskému státu v Syrii, že za postup vám nechci, já bych neřekl, že postup. Ne, já si nemyslím, že by Putin byl moc měkký, i když to může v některých situacích tak trošku vypadat, ale to je tím, že Putin je, a to říkají sami Rusové, a říkají to v podstatě všichni, ať už politici nebo běžní lidé, vojáci a tak dále, Putin je velice dobrý strateg a všechno, co on udělá, ať se to může na první pohled zdát jako nelogické nebo jako chyba, tak ono to časem začne dávat smysl a všechna ta jeho rozhodnutí se potom ukáží jako naprosto správná. My už jsme v začátku pořadu o tom mluvili, že Putin možná to vzal jako svoji strategii tak, aby Rusko se pro Západ jevilo jako příliš slabé právě proto, aby Západ nespanikařil a začal zbrojit až o něco později, čehož Rusko samozřejmě vojensky mohlo výborně využít a jak vidíme, také využilo a využívá. Takže nemyslím si, že by Putin byl slabý. Může to být součástí strategie a někdy to tak opravdu může vypadat, ale já si to osobně nemyslím, že by byl slabý. Vladimír Putin na začátku toho konfliktu řekl, že Ukrajince považuje za své bratry, ano? A že nebude válčit proti civilnímu obyvatelstvu. To je pravda. A všechny jeho jednotky dostali příkaz civilní obyvatelstvo ušetřit. Ano. Na rozdíl od válek, které vedou Spojené státy, viz Libie, Kuwait, tedy pouštní bouře, nebo i Irák, tak ty postupují úplně jinak. Třeba i Jugoslávie, ty rozbombardují všechno a jim jedno, jestli tam zařve jako v Iráku 1,5 milionu lidí a to Rusové nedělají. Takže Rusové se snaží, aspoň tak, jak to říkal Putin, minimalizovat civilní ztráty. Já se dívám na hodinky, máme už lehce po 21. Tak já už velmi, velmi stručně odpovím tak, že žádná armáda na světě, a to ani Rusko, záměrně nestřílí a necílí na civilisty, protože prostě jednoduše to nedává smysl, protože ztráta civilistů té armádě nic pozitivního nepřinese. Naopak se znepřátelí to obyvatelstvo na území, které případně chtějí dobít, takže žádná armáda, ani ta ruská, to nedělá, pokud vám někdo říká, že Rusové míří cíleně na civilisty. Není to pravda. Nikdo to nedělá. Naopak, přesně tak, oni se jim vyhýbají. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Milanem Zadělákem. No a já tady, ať se vám to líbí nebo nelíbí, zkrátka já vám pustím písničku Jana Wericha. Ten dělá to a ten zas tohle, protože my bychom takhle měli držet pohromadě i dneska. A víš ty co, a nám se to líbí. Tak, a taky se nám to líbí. Tak, takže, vážení posluchači, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc a my se zase uslyšíme až v neděli při pravidelných pořadech. Takže, Milane, díky za návštěvu, díky za povídání a přeju ti, ať se ti v tvé práci daří jak nejlépe. No a ať nemáš problémy s autem. Díky tobě za pozvání, díky posluchačům za váš čas, za pozornost. Mějte se všichni moc krásně a dobrou noc. Dobrou noc.